Máte rádi čaj, kávu nebo čokoládu? Pak vás možná bude zajímat její historie. Tohle video je podpořené letošním festivalem Akademia Film Olomouc, což je samozřejmě jednak festival z Olomouce, odkud my pocházíme z Virátora, a zároveň je to i festival, na kterém třeba já osobně jsem v podstatě začínal psát o vědě. Tady je můj 10 let starý článek nebo rozhovor s Karlem Pacnerem, historikem kosmonautiky. A AFO bylo vždycky velice příjemné místo. Občas si tam pustíte nějaký dokument, občas skončíte do 3 v noci v nějakém klubu. A ta druhá část letos z jakýchsi logických důvodů není úplně naplněna. AFO se totiž stalo online festivalem a dokonce z původního 1. až 15. října se nyní prodloužilo až do konce října a do nějaké míry bude pokračovat asi celoročně. A protože se odvážím tvrdit, že detaily o Olomouckém festivalu a o tom, jak funguje nebo nefunguje, asi zase tak moc lidi nezajímají, link na jejich web případně najdete v popisku videa, kde jsou nějaké dokumenty, které si můžete pustit a pak zhejtovat či zbožňovat. Mě osobně z tohohle výběru asi nejvíce zaujal dokument o právě kávě, čokoládě a čaji. Protože na těchhle z těch věcech, třech komoditách, lze krásně vidět vývoj historie v průběhu, nevím, druhé poloviny nebo posledního milénia, řekněme. Tyhle komodity možná máte naučené, že jsou do nějaké míry jakési konzervativní poživatiny. Já osobně mám třeba čaj asociovaný především se svojí babičkou a kávu s tím, jak s Turkem svých rodičů, který je samozřejmě velké zlo kohokoliv, kdo o sobě tvrdí, že má kávu rád. A čokoláda je něco, co si dáváte, když jdete na hory, anebo jste smutný. V tom ale u každé z nich prapůvodně šlo o něco úplně jiného. A každá z nich se v průběhu historie vyvinula v to, co známe dnes. A tak jsem si řekl, že by bylo zajímavé to připomenout. Krom teda toho, že si samozřejmě můžete pustit ten dokument, který o tom je taky na AFU. Ačkoliv je čaj dnes jakási běžná poživatina, původně pochází z Číny, kde se začal pít až 3500 let nazpět v provincii Yuan. Mýtické kořeny čaje mluví o tom, že čaj objevil boží imperátor Sheng Nun poté, co pil převařenou vodu, do které mu napadalo nějaké listí. Ale asi můžeme říct, že to zní trochu jako všechny vynálezy Kim Jong-una. Nejspíše je čaj klasickým vynálezem odspodu, na který došlo v Číně díky místní plodině Camellia sinensis, která prostě roste na rozhraní Číny, Tibetu, Barmy a Indie. Mimo Čínu se čaj dostal díky portugalským mnichům a libanonským obchodníkům až někdy v polovině 16. století. Indie, kterou si s čajem možná asociujete také, se do produkce čaje zapojila až v 16. století vlivem britských snah. No a pokud víte, jaká byla povaha britských snah v 16., 17., či 18., či 19. století, asi je jasné, že kolem toho bylo hodně potu, krve a slz, které nepatřily úplně Britům. Podobně násilná byla ale i historie dalších komodit, třeba kávy. Kafe dorazilo o něco později. Objevují se sice zkazky o tom, že islámští učenci objevili benefity kávových plodů při cestách Afrikou již dříve na nám známou konzumaci kávy, ale dochází až od 15. století poté, co muslimský obchodník Sufi Iman Muhammad ibn Said al-Dabani začal do Jemenu dovážet zboží z Etiopie. Jehož součástí byl i nový žhavý vynález ze zdejších končin. Káva se velmi rychle rozšířila v islámském světě. Do světa křesťanského se ale dostává až přes muslimské otroky, které zajali rytíři maltéského řádu v 16. století po obléhání Malty Turky. Ještě významnější je ale nejspíše obléhání Vídně, taktéž Turky, o století později, po němž se otevírá první vídeňská kavárna. Jinými slovy, kdyby neexistovala expanze Osmanské říše do Evropy, tak dnes možná nepijeme kávu, nebo ji pijeme nějak jinak. Takže opět ten pot krev a slzy, tentokrát křesťanské Evropy, ale i muslimského světa. Ale zdaleka nejvíce potu a asi spíše té krve a asi i nějaký slz se urojilo kolem čokolády. Čokoláda je pak plodem druhé hemisféry, přesněji Střední Ameriky. Fermentované nápoje z čokolády se datují do 5. století před naším letopočtem. Čokoláda přitom platila za luxusní komoditu, z níž se připravovaly ovšem jenom hořké nápoje. Také Aztékové měli kolem vzniku kakaa svůj mytologický příběh, tentokrát že jde o dar boha Quetzalcoatla. Kakaové bobule se ovšem u Aztéků postupně staly synonymem bohatství
a tak se přirozeně proměnily i v hlavní platidlo. Zatímco v našich končinách se platilo zlatem či jinými kovy jako jakousi všeobecně přijatou normou, v Americe chyběly domestikovaná tažná zvířata a tak bylo nutné při obchodování na delší vzdálenosti sebou tahat něco, co unesete. Třeba kakaové boby. Co u nás bylo zlato, tady bylo kakao, které je rovněž hlavní ingrediencí čokolády. Jsou dokonce zdokumentovány i případy padělání kakaových bobů, zkrátka vše, co se pojí s běžnou měnou. Vidle do tohoto systému hodil až příjezd Evropanů, rozkol Aztéků a příchod evropských norem placení. Kakao dnes zjevně už není platidlem, tedy krom čokoládových penízků na vánočním stromku, ale za to se rozšířilo do zbytku světa. Mimochodem, čokoláda samotná není sladká kvůli kakaovému prášku, ale vlivem přísad a delší přípravy. No a pokud něco víte o tom, co postihlo předkolumbovské národy v Americe po příchodu Evropanů, asi je jasné, že i tentokrát s tím souvisela celkem dost potu, krve a slz. Než jsme si zkrátka mohli vypít svůj šálek čaje, kávy nebo kaká, zabralo to spoustu staletí utrpení, obchodování, válčení a takových těch nejrůznějších věcí. A to vrhá i určitý zvláštní pohled na dnešní kontroverzní komodity, ať už to jsou třeba klasické syntetické drogy nebo třeba bitcoiny. Samozřejmě uvidíme, v co se tyhle ty věci teprve vyvinou. Dá se ale říct, že mnohé dnešní kontroverze, které se s těmito tématy pojí a možná za pár staletí budou znít úplně stejně bizarně, jako když dnes řeknu, že kvůli čokoládě nebo kávě nebo čaji se dost výrazně trpělo.